Vítám vás u dalšího IDEA Talku, který představuje výzkumy vznikající na půdě akademického think tanku IDEA. Poslechnout si ho můžete i jako podcast na všech obvyklých platformách a aby vám nic neuniklo, můžete odebírat i novinky e-mailem. Tentokrát je IDEA Talk speciální, protože nepředstavujeme jeden dílčí výzkum, ale rovnou celoživotní vědeckou práci. Dokonce ani nestačí jeden IDEA Talk, takže si spolu budeme povídat ve dvou částech a hostem je čerstvý nositel medaile za zásluhy prvního stupně v oblasti vědy, profesor ekonomie, spoluzakladatel Centra pro ekonomický výzkum a doktorské studium Univerzity Karlovy a Národohospodářského ústavu Akademie věd Jan Švejnar. Vítejte v IDEA Talku. Dobrý den, děkuji za pozvání. První díl našeho povídání jsme pojmenovali od teorie k praxi ekonomické transformace 90. let, tak pustíme se hodně hluboko do historie. Na úvod, kdy jste někdy po 68. odjel přes Švýcarsko s rodiči do USA. Mě zajímá, jestli 18letý nebo nevím, 19letý člověk, 17letý dokonce člověk ze socialistického Československa mohl mít nějakou konkrétní představu, jak funguje kapitalismus, nebo byl to náraz do něčeho nepochopitelného, dokážete si ještě vzpomenout? Vzpomínám si samozřejmě velmi dobře. Bylo to vlastně na jaře roku 70, kdy jsme odjížděli, rodiče už byli ve Švýcarsku a já jsem se sestrou snažil dokončit školní rok, což se nám nepodařilo, protože jsme zjistili, že ačkoliv jsme měli výjezdní doložky, to znamená povolení vyjíždět ze země, což neměl každý, jsme to měli ještě z roku 68, tak se začalo stávat, že na hranicích odebírali ty pasy, které měly tyto povolení, ty výjezdní doložky a bylo potřeba co nejrychleji opustit republiku, tak jsme zbalili jenom kufry, já jsem si vzal kufr, lyže, kytaru a vyjeli jsme za rodičima. Ty nejdůležitější věci. Přesně tak, co bylo pro kluka v 17 letech důležité. Zbalil jsem svoji sestru, která byla 13,5 a vyjeli jsme nočním vlakem, který přijel na hranice česko-německé hranice ve 3 ráno a buď jsme teda byli na listině lidí, které mají zadržet, anebo ne a ten vlak tam stál 20 minut, čili se nedalo nic jiného zjistit, jestli buď tam jsme, anebo ne. Ty pohraničníci nemohli nic jiného de facto zjistit. Takže úmyslně jsme to udělali takhle. Takže jsme vyrazili, bylo to akorát na Velikonoce. No jediný problém byl, že jsme nedodělali ten školní rok. Pro mě dost kritický, protože to byl maturitní školní rok. No a v tu chvíli jsme byli teda v západní Evropě, jak říkáte, poznáváme to tržní hospodářství a zároveň taky školní byrokracii. Žádná univerzita v západní Evropě mě nebyla ochotná přijmout, protože jsem právě neměl ten diplom, to znamená to vysvědčení a tu maturitu. I když jsem teda propašoval vysvědčení a byl jsem celkem dobrý student. Zatímco v Americe, vrátil jsem se tudíž na univerzity v Americe a ty mě řekli, že přejdu jako student na rok, když se osvědčím, takže budu přijat. Takže to tržní hospodářství tam bylo, to jsem začal chápat a zároveň taky, jak fungují instituce. No, tohle je poměrně kritické, nemít ten školní diplom, který potřebujete k dalšímu postupu, ale mě zajímalo něco z takové té každodennosti, že vlastně kluk, jestli tak můžu říct, z komunistického Československu předpokládá, no tak to nějak tak samo, sice to moc nefunguje, ale je to nějak pro všechny, nebo je to zadarmo a teď najednou vlastně jiný systém. Vzpomínáte si na nějakou tu, jak to říct, tu common sense příhodu, kterou jste měl v těch poměrně složitých měsících třeba? Ne, tak samozřejmě takový ten celkový koncept, který tam byl důležitý, je, že najednou člověk přijede do země a Švýcarsko zvlášť, jo, prostě všechno je k dostání, všechno tam je, výběr všeho, vysoká kvalita, ale stojí to hodně peněz, které jsme samozřejmě tehdy neměli, takže si člověk uvědomí tu tvrdou realitu, že ne, i když je hodně věcí, které si člověk může v principu koupit, že ne každý si je může koupit. No a ta realita byla, že i například jsem šel do řeznictví koupit šunku a viděl jsem, že dámy, které byly oblečené ve velmi dobrých šatech a kabátech, kupovaly 3 plátky šunky. A my jsme byli zvykoví koupit, když byla teda šunka 10 deka nebo něco. A to byla rodina, 3členná rodina. Ona na oběd připravila oběd, který měl každý dostal plátek šunky. A takže ty Švýcaři, i kteří byli, řekněme, střední třída, žili poměrně skromně. Takže to byl náraz jak teda do tržního systému jako takového, tak vlastně jak v něm lidé působí a jak se musíme přizpůsobit, abychom v něm mohli taky působit. Vy už jste popsal to, co vás pak zaválo až do Ameriky a vlastně nakonec jste, ač jako imigrant,
porozuměl kapitalistické ekonomice lépe než lecjaký domorodec americký, protože jste vystudoval ekonomii na Cornellově univerzitě. A já bych se rád zeptal na ty počátky, na ty se vás moc lidí už neptá, mám pocit, když jsem načítám ty rozhovory s vámi. A vy jste ve svém raném výzkumu se hodně zabýval něčím, čemu se říkal labor managed firms. Co to bylo? Ano. Co jste se zajímal? A proč? Vlastně mě zajímalo, já jsem se studoval a zaměřoval na ekonomii práce, čili jak jednotlivci domácnosti fungují, tak samozřejmě podniky. A měl jsem zájem o podniky, které byly trošku jiné, a sice tam, kde zaměstnanci měli určité slovo v tom, jak ty podniky vlastně fungovaly. A ten samosprávní podnik je ten, který v principu je to jako koop, výrobní kooperativ, kde vlastně všichni mají stejný vliv a najímají nejenom kapitál, ale i třeba manažery. Jo, takže je to podnik, kde vlastně ti, co jsou v osazenstvu, určují, jak ten podnik si povede. A otázka byla, mohou tyto podniky fungovat dobře nebo ne a za jakých podmínek, takže jsem dělal jak teoretické studie, tak empirické studie, které se k tomu vztahovaly. Já si nechci kazit scénář a už předskakovat do 90. ale to se vám muselo třeba hodně hodit v těch 90kových diskuzích, pamatuju si zaměstnanecké akcie, ano. Někdo chce, někdo nechce, nikdo pořádně neví, co to vlastně je, pak se to moc neujme. Přesně tak. Takže to se tady debatovalo. Bylo to něco, co vlastně ta debata byla dost povrchní, protože ne všichni chápali, jak tyto podniky fungují a za jakých podmínek. Nicméně Německo a potom Rakousko a potom i velká část Evropy už měla systém, kde ve větších podnicích zaměstnanci měli určité slovo. To znamená, že byli v dozorčích radách například. My jsme to také přijeli, naše zákonodárství to má pro velké podniky. V Německu jsou také rady zaměstnanecké, které mají též vliv navíc k odborům. Takže ono to do určitého smyslu v tom západoevropském systému funguje. A my jsme to jako Česká republika převzali, i když jsme teda nepřevzali ten systém, který by jako měl být všude přítomný, ten samosprávní systém. Vlastně nikde nefungoval v celé ekonomice, kromě bývalé Jugoslávie, která měla takzvané samosprávní firmy, ale i tam stát velice jako intervenoval, takže to nebylo úplně takové to čisté samosprávní řízení. No dobře, jsme se u toho zastavili, protože teď se o tom zase baví ve smyslu, jakým způsobem podpořit startupy a že by někdo mohl se podílet vlastně tímto způsobem na tom možném, byť velmi nejistém budoucím úspěchu, takže ta debata je letitá. Pojďme se ještě na chvilku vrátit do minulosti. Mě vlastně zajímá, proč jste si vybral akademickou dráhu, jestli jste si ji vybral záměrně, nelákalo vás jako utečence vlastně ze socialistických zemí se prosadit jako ten ekonom nějaké té firmě, jako ukázat se, že tohle je nějaká ta rychle rostoucí firma a já se podílím na tom kapitalismu, do kterého jsem vlastně nějakým způsobem vešel a uspěl jsem? Jo, tak samozřejmě ano. Já jsem měl vliv od otce, který byl profesor ekonomie, takže jsem v určitém smyslu jako následoval jeho šlepějích. Na druhé straně ano, bylo to zajímavé a de facto jsem při promoci, když jsem dostal bakalářský titul na Cornellově univerzitě, tak jsem měl nabídku od firmy Philip Morris, abych začal jako nízkopostavený samozřejmě manažer, zaměstnanec. Takže jsem zvažoval i možnosti jiné, ale nakonec jsem opravdu byl tak nadšen tím výzkumem, který se mě otevíral jako možnost, že jsem se rozhodl, že půjdu na magisterské a doktorantské studium, PhD. Potom člověk vždy může ještě jít a pracovat pro firmy, takže jsem se rozhodl studovat dál, pak už jsem teda šel na tou akademickou dráhu. Pojďme k východnímu bloku, na který teda vy se díváte v této době zpoza té železné opony. Sledoval jste všechny ty pokusy o reformu nereformovatelného, sovětskou přestavbu, ty různé deriváty, vy jste zmínil třeba tu velmi unikátní jugoslávskou zkušenost, jakým způsobem se řídily ty fabriky a nikde jinde to moc nefungovalo, nebo vlastně tak jste se podíval, ale vlastně celkově jste to považoval za ztrátu času, protože ten trh reálně funguje na západě, tak tam mám zaměřené svůj výzkum a svoji pozornost. Tak já jsem tak nějak vždycky cítil, že bych idealisticky chtěl někdy se vrátit a pomoct republice, ze které pocházím. Takže jsem měl zájem studovat a vlastně jeden z oborů, který jsem studoval, bylo centrální plánování a reformy, které se k tomu vztahovaly. Také jsem studoval ekonomický rozvoj a některé země, rozvojové země používaly plánování, i když ne třeba tak
tak centralizované jako v Sovětském svazu nebo východní Evropě. Indie například měla 5leté plány, protože Nehru byl přítel Stalina, takže tam zavedl dotržení ekonomiky, ten plánovací systém. Francie měla indikativní plánování, kde se snažili, aby podniky věděli, co vláda plánuje, vláda zase věděla, kam podniky míří a snažili se z toho vytvořit systém, který tak nějak harmonicky fungoval co nejlépe. Takže byly různé zkoušky a zkušenosti, které byly a já jsem studoval ten jugoslávský systém a i teoreticky jsem se snažil vlastně rozšířit model Johna Nashe, který má takový bargaining model, zná model vyjednávání a já jsem ho rozšiřoval, aby byl nesymetrický. On byl do té míry symetrický, kde obě strany mají víceméně stejnou sílu. A já jsem chtěl, abych byl schopen jít od čisté kapitalistické firmy, kde řekněme zaměstnanci nemají žádné slovo, až do té samosprávní, kde vlastně mají všechno slovo, všechno určují. A mezi tím prostě může být něco mezi. Participativní systém. Já rozumím tomu snu vrátit se zpátky do své domoviny. Vy jste nemohl vědět, kdy to nastane, jestli to vůbec nastane. Ano, přesně. Jo. Ale je nějaký ten okamžik, kdy vy teda na velmi kvalitní, vysoké teoretické úrovni promýšlíte ty proměny různých ekonomik, ať už jsou rozvojové, nebo jsou teda pod státním socialismem, nebo jsou kapitalistické, nebo nějaké mezikroky. Ale je nějaký ten moment, kdy jste si řekl, tak teď bych se měl opravdu hodně dobře nastudovat ten upadající československý systém, protože je možné, že třeba malým dílem velmi rychle budu muset dát nějaký návrh, co s tím udělat. Ano, takový okamžik. Ano, tak nastávalo to samozřejmě ve chvíli, kdy nastala perestrojka a glásnost v Sovětském svazu, tak bylo jasné, že ten systém se už otřásá mnohem víc než předtím, tak jsem to začal mnohem víc studovat. Pak v tom českém nebo československém tehdy kontextu, já jsem v roce 1988 organizoval mezinárodní konferenci ve Vídni a tam jeden z účastníků, který se přihlásil, byl Josef Zieleněc, tehdy pracovník právě zde v tomto ústavu, to byl ekonomický ústav Československé akademie věd a byl tam vyslán, aby zjistil, jak se vlastně dělají konference, mezinárodní konference, protože ekonomové plánovali, že by příští další rok, v roce 89, udělali mezinárodní konferenci. Tam jsme se s Josefem Zieleněcem začali bavit o systému, jak to funguje, jak se to hroutí, jak bude potřeba vzdělat novou generaci ekonomů, protože tady ekonomové povětšinou buď byli filozoficky zaměřený na marxismus, leninismus, nebo dělali centrální plánování, byli velice dobří matematičtí typ ekonomů, ale zaměřený na centrální plánování. Takže to byla ta věc. No a vlastně v tu chvíli jsme si uvědomili, že bude potřeba taky udělat tu transformaci praktickou a já jsem se začal tím zabývat a de facto potom, co teda nastala sametová revoluce, tak jsem sednul a během 2 měsíců jsem sepsal strategii ekonomické transformace Československa. Ono to bylo všeobecné, takže Světová banka to používala i v jiných zemích. No a s tím jsem sem přijel a zahájili jsme debatu, jak teda transformovat tu československou ekonomiku. Než si toto vaše dílo podrobně rozebereme ještě na chvilku k 17. listopadu, konkrétně k tomu datu nebo k těm týdnům. V téhle chvíli je pár dnů po 17. listopadu, kdy jsme si připomínali 35. výročí. Často tady řešíme v tom českém rybníku, kdo co, kdy, kde dělal, jak se na to díval, ale jak vlastně se na to třeba dívali vaši američtí kolegové zvenku, určitě to byl detail, anebo, a to jste museli probírat doma, vaše americká manželka. Ano, ne, tak všichni byli nadšení samozřejmě, protože to byla změna, kterou do určité míry očekávali, nastala, ten zlom byl velký, pád berlínské zdi a tak dále. Takže ano, tak jak ekonomové, kteří samozřejmě měli zájem a spousta ekonomů začala se angažovat v rámci té transformace, jak na to a tak dále, teoreticky i prakticky. A manželka samozřejmě, ta si dělala legraci, říkala jednu věc, kterou jsem si byla jistá, když jsem si tě brala, že mě nikdy nezatáhneš do svojí rodné země. Jsem říkal, tak jedeme. No a ona se přizpůsobila velice dobře, ona tady začala vyučovat ekonomii práce, takže její se nepletu, také ekonomka. Také ekonomka, také profesorka a dokonce v České republice a na Slovensku z začátku Československo, pak teda v obou, ona vyučovala okresní úřady práce lidi a z ministerstev práce a vlastně její poznámky, její skripty se stala takovou první učebnicí ekonomie práce, kterou ta ministerstva obě používala.
Jaký byl první, jestli se tak dá říct, kontakt, telefonát? Tak, pane profesore, pojďte do toho týmu, teď to tady všechno představujeme, sejdeme se za 2 dny na, nevím, kde byly tehdejší ty schůzky. Byl nějaký takový ten první telefonát, nebo to vyplynulo tak samovolně, že jste se octnul té skupině ekonomů, kteří radí těm poměrně zoufalým vládám, kteří nezvládají ten chaos, který běží kolem nich? Tak spousta lidí samozřejmě okamžitě zvedla kotvy a přijela zpátky. Já, jak jsem již naznačil, jsem si sednul naopak a 2 měsíce jsem pracoval na té studii. Potom jsem teda přijel a byla schůze na zámku v Kolodějích, kterou zorganizoval z té západní strany Jan Vaňous, taky významný ekonom, a nedávno teda bohužel zemřel. A z české strany to organizovali lidé jako Vladimír Dlouhý a další, Josef Zieleněc právě a tak dále. Takže tam byla taková, jak říkal, 2denní konference západních i místních ekonomů a tam se opravdu debatovalo, jak to udělat. Já jsem tam právě taky přednášel tu tézi svojí, jak by se to mohlo vlastně dělat. A od té doby se rozvinula velká diskuze, která potom vyústila samozřejmě v ty kroky praktické, které se udály. Teď už se dostáváme k něčemu, na co častěji v těch rozhovorech musíte odpovídat, a to je vlastně, do jaké míry se lišil ten váš přístup, který jste vlastně sepsal v této publikaci a pak rozvíjel, a pak to, co se vlastně prosadilo jako ten scénář ekonomické reformy z toho okruhu Václava Klause. Já se na to zeptám trošku jinak. Bylo to opravdu tak v rozporu, nebo tam byly nějaké styčné body? No, tak totiž pro mě bylo udivující, že vlastně nikdo jiný do té doby nic nenapsal. Takže ta moje studie byla jediná, která byla do té doby napsaná. Ostatní měli samozřejmě názory, myšlenky a tak dále. Takže se to vyvíjelo tak spontánně do určité míry. Některé ty myšlenky, které jsem tam měl, se samozřejmě daly. Kde byl velký rozdíl, bylo v privatizaci. Já jsem navrhoval poměrně rychlý systém, který by dal lidem majetek, nebo respektive fondy, které by mohli použít jako kolaterál, jako jistinu v bankách a mohli začít podnikat. Ta kuponová privatizace, která měla ty 2 vlny a trvala až do roku 1995, byla hodně pomalá a v určitém smyslu strašně náročná, protože lidé normální domácnosti neměli tu finanční gramotnost, která byla potřebná, aby to dobře fungovalo. Takže v tom smyslu tam jako byla velká diskuze. Nicméně oproti třeba Polsku, kde Lešek Balcerovič opravdu přijímal a vítal západní ekonomy, kteří pomáhali a vytvořili takzvaný Balcerovičův plán, tak tady Václav Klaus naopak nechtěl lidi, takže Jeffrey Sachs tady seděl několik dní v hotelu a pak odjel. Já jsem se do toho vsunul sám tím, že jsem prostě samozřejmě mluvím česky a začal jsem taky s Josefem Zielencem zakládat právě CERGE, kde sedíme, a Národohospodářský ústav potom. Takže jsme vlastně tady byli a nemohli jsme takzvaně být vyhoštěni, i když jako ta nálada v okolí Václava Klause nebyla zrovna přívětivá. K CERGE se ještě dostaneme, mě to jenom zajímá, kde se to vlastně utvořilo to, že ten scénář týmu okolo Václava Klause je ten pravicovější, rychlejší, a ten okolo Jana Švejnara a možná nějakých dalších osobností vlastně ten pomalejší, levicovější, protože když se podívám na když jsem se načítal vlastně ty vaše body, tak prostě tam řešíte ten problém, jak vytvořit kapitalismus bez kapitálu, takže nějakými těmi kolaterály, fondy a tím pádem by bylo asi i na investice a čím ručit. Zatímco ten bankovní socialismus nejenom, že teda nejsou jistiny, ale taky není tolik věcí do investic, které nutně ta ekonomika potřebovat. Tak kde se to vlastně jako vzalo, že tohle ve výsledku poměrně gradualistické a pomalejší je bráno jako to radikální, a to, co je vlastně, mám pocit, docela radikální, to vaše, tak je vlastně takové to levicové, pomalé, kdo ví, jestli bychom se od toho komunismu s tím Janem Švejnarem odstřihli. Já myslím, že to je misnomer, že to je chybný pojem, který oni šířili, protože ten můj přístup byl ten rychlejší. Jo, tam vlastně, když si vezmeme to, jak by se vytvořil ten kapitalismus mezi lidmi, tak když já jsem navrhoval, že by se podniky
vlastněné státem, čistě formálně přeměnili akciové společnosti, takže každý podnik by měl akcie. Vytvořil by se fond nebo fondy, které mají portfolia akcií, a mimochodem to slovo portfolio ještě nebylo známé, to se vysvětlovalo během toho, že by se vytvořily diversifikovaná portfolia a každý člověk by dostal na svoje konto v bance prostě balíček těch akcií fondů, s tím mohl jít do banky a řekl, půjčte mi, já si chci založit pekárnu, restauraci a tak dále. A přes noc se to dalo udělat a prostě rozjel by se kapitalismus velice rychle. Takže ten systém, který, jako já jsem navrhoval, měl rychlost, ale měl tam taky pečlivost v tom, že jsem říkal, podívejte se, oproti třeba Polsku a Rusku tady není hyperinflace. Ten systém byl stabilní. Využijeme to, že vytvoříme pevný a dobrý a funkční právní rámec, který je dobrý pro tu tržní ekonomiku a fungující instituce. A pak teprve spustíme tu transformaci. Čili počkejme, řekněme, 6 měsíců nebo rok a pak to takhle spustíme rychle. Jak se ukázalo, oni stejně čekali rok, takže se nic neudálo během roku. A pak to spustili pomalu, jak jsem říkal, trvalo to až do roku 1995, než se vlastně ta privatizace zrealizovala. Lidé museli, vytvořila se paralelní měna, takže se vytvořilo úplně arbitrální, umělá socialistické plánování jako měna, kterou si lidi museli koupit, ty kupony. Pak s těmi kupony museli... Tykové, ano. S těmi kupony se pak museli snažit získat akcie, aniž věděli hodnotu podniků. Jo. Takže to byl systém, který opravdu jako byl na hlavu postaven, v tom smyslu, jako proč by se to takhle komplikovaně dělalo. A bylo to pomalé. Takže v tom smyslu jako ten můj nápad byl rychlý s tím, že tam bylo přípravný 6 měsíců nebo rok, který by se věnoval vytvoření toho právního rámce, což se nestalo bohužel. Takže až do teďka trpíme tím, že ten právní rámec, který máme, není dostatečně funkční. Teď neuražte se, že se zeptám takhle na tu otázku, ale kdy vy jste pochopil z toho počátečního nadšení, což měli asi všichni a bylo to ovzduší té revoluce, každý přiloží ruku k dílu, tak kdy jste zjistil, že jste tak trochu na vedlejší kolej ohledně toho, jak bude vypadat ta konkrétní ekonomická politika? Tak to se vyvíjelo celkem spontánně. Jak říkám, spousta těch myšlenek, které jsem v té studii měl, se realizovaly, takže to není problém, ale samozřejmě tam jako byla spousta názorů, spousta jiných různých jako cest a ta, která se nakonec vytvořila, byla směsicí různých názorů, různých pojmů. A takže já jsem vybral jako příklad tu kuponovou privatizaci, ale byla tam otázka, jestli například banky by měly půjčovat proti jistinám, nebo jen tak, oni půjčovali jen tak, vlastně řada z nich zkrachovala a tak dále. Takže ten systém se vyvíjel do velké míry spontánně tímto způsobem. No a docházelo samozřejmě k tunelování. To slovo je teďka v mezinárodním slovníku, takže slovo robot a tunneling, tunelování jsou českého původu a dokonce jsou významné učebnice v Americe, ve světě tudíž, jak tunelovat a jsou tam příklady z České republiky. Takže se právníci na světě, když studují, tak se učí, studenti práv se učí, jak to tunelování a byly příklady, prostě, že si založí třeba druhá firma, skrz té bratranec má firmu, skrz kterou se nakupuje a prodává. Takže se vysaje mění z té hlavní firmy tím, že se nakupuje, která ho prodává levně. No. Já jsem před diváky a posluchači nechtěl vzbudit dojem, že jste byl úplně odsunut na vedlejší kolej. Jestli se nepletu, vlastně velmi rychle vy se stáváte ekonomickým poradcem prezidenta Václava Havla, to je 94 takového. A hlavně to, k čemu se chci dostat, a vy už jste několikrát okolo toho zakroužil, zaměřil jste se na budování kvalitního ekonomického vzdělání v Česku. Spolu založil jste CERGE při Univerzitě Karlově v roce 1991, jestli se nepletu, se poprvé přijímali studenti do doktorského studia a spolu s vámi, a to jméno už tady padlo, stáli u tohoto podniku Josef Želněc a také tehdejší rektor Univerzity Karlovy, rektor Palouš. Jak jste se s nimi poznal? Jak vznikl tento triumvirát? To bylo zajímavé. My jsme s Josefem Želencem se rozhodovali, co jako dělat. Šli jsme za rektorem Paloušem a
Navrhli jsme mu, že bychom vytvořili pro Karlovu univerzitu špičkové ekonomické pracoviště, jsme tomu říkali centrum, a jako, že by to bylo na postgraduální studium a že by tam se dělal jedna špičkový výzkum a jedna ta výuka. No a bylo to zajímavé, velice přístupný k tomu, akorát si chtěl ověřit, jestli teda ekonomie je opravdu věda. Říká, je to věda. My jsme jako tak smáli, říkali jsme, ano, my teda vytváříme teorie, my je testujeme empiricky, takže ano, je to jak teoretická, tak empirická věda. A on říkal, výborně, no tak já jsem akorát zrušil ústav marxismu-leninismu, tak to převezmete, takže jsme dočasně měli i auto se šoférem, který ten ústav měl, protože ústav marxismu-leninismu to bylo něco, že to nebylo jen tak. Takže s tím jsme začali velice skromně potom. No a takže to bylo vlastně počátek, kdy on se tomu velice jako oddal. Přijel, já jsem byl tehdy profesorem na Pittsburghské univerzitě, pozvali jsme ho, prezident, rektor Pittsburghské univerzity ho pozval, aby byl keynote speaker na promoci, což je velká věc. To jsou všichni studenti, bakaláři a tak dále, kteří promují, takže to bylo velké aréně v Pittsburghu. No, on přijel a měl velice dobrý projev, velice plamenný projev. Jméno Josefa Zelence si většina lidí pamatuje, pokud si tedy vůbec ještě pamatuje jako ministra zahraničních věcí. To je jako ta politická role, kterou nepochybně ku prospěchu České republiky sehrál v tom politickém dění, ale byl to také první ředitel CERGE, jestli se nepletu. Ty vize, které jste spolu měli, jak se vlastně naplňovaly, nebo kde nějaký úkrok jste museli udělat stranou a vlastně co byly ty vize základní? Ta vize byla, že vytvoříme opravdu špičkové pracoviště, výzkumné a vzdělávací. A ty nejlepší jedou podle amerického systému v Americe, ale i Britové to převzali další. Takže jsme řekli, vytvoříme přesně něco, co by bylo jako v tomto smyslu. A dělali jsme dohromady, všechno jsme dělali a trošku jsme si právě rozdělili ty role. Takže já jsem to koncipoval, protože jsem znal ten americký systém samozřejmě a též jsem žádal o peníze, o fondy od různých nadací ve Spojených státech a postupně jsme získávali soukromé fondy, získávali jsme od USAID, americké zahraniční pomoci, evropská zahraniční pomoc jsem přišla taky potom a Josef Zelněc to vlastně vedl zde, takže byl ředitelem. A tím jsme to jako začali. První ročník byl zajímavý, protože ty studenti vlastně nevěděli, jaké to bude. Oni vůbec neměli vyšší ročníky nad sebou. To bylo jako první, že jo. Takže si pamatuju, že to první léto po prvním ročníku teda, že jsme přivezli nějaké studenty z Ameriky, také postgraduální studenty na stejné úrovni jako výuky. No a ti naši studenti zde byli překvapeni, že opravdu studují přesně to samé, co studenti na špičkových amerických univerzitách. To jim dodalo obrovské sebevědomí. No a dali důraz na to, aby dokončili a někteří z nich se stali velmi důležitými hráči. Jedna z těch zásadních věcí, že se vám v 90. letech podařilo do Prahy dostat plejádu špičkových západních ekonomů. Nevím, jestli všichni v české politice byli nadšení tímto přístupem, protože my tady víme všechno nejlépe. Nicméně ty jména jsou důležitá. George Johnson, Jan Kmenta, Reuben Gronau. Jak se vám to povedlo? Bylo to nadšení z toho, jakože padl ten komunismus, nebo šlo o tu Prahu jako takovou, nebo o vaše jméno? Byla to kombinace, tak samozřejmě bylo tam nadšení, všichni tím byli nadšeni. Byli to lidé, kteří mě znali, já jsem je znal, čili kolegové v profesi. A to, že jsme měli vlastně fondy od amerických nadací, tak jsme mohli je pozvat a platit jim ten plat, který jim ujde na jejich univerzitách. Jejich univerzity je uvolnili, aby sem přijeli na semestr nebo na rok. No a opravdu někteří z nich, Jan Kmenta se od samého počátku velice angažoval, jeden ze dvou, abych řekl, nejvýznamnějších českých ekonomů ve světě, který tady působil až do svého úmrtí před několika lety. Takže ano, bylo tam to počáteční nadšení a bylo tam vlastně to, že se taky vytvářela nová instituce, která dostávala do vínku právě ten špičkový systém, který fungoval v Americe, takže všichni se na to dívali se zájmem, jestli se něco takového podaří. Ale ne každá instituce budovaná třeba na podobném entuziasmu v Praze přežila. Jestli se nepletu, vy jste snad i chvíli sousedili se Středoevropskou univerzitou, ano, která pak byla vystrnaděna, asi to tak můžu říct, do Budapešti. Ano.
cože Serge přežilo. Ono to jako je něco jiného, ale tak mám pocit, že mentálně je to v takové podobné skupině. A fungovali jsme dohromady. V tom prvním roce, prvních 2 letech, Josef Zvěněc byl i ředitelem vlastně toho ekonomické části Středoevropské univerzity. George Soros nám v těch prvních 2 letech dal peníze na ne československé studenty, nebo v tom druhém roce ne české studenty, protože on chtěl, aby jsme zajistili, že to je nadnárodní, což my jsme chtěli, takže to bylo úplně v pořádku. Takže ano, a de facto bylo smutné, že potom ta Středoevropská univerzita musela odejít, protože my jsme dělali dohromady semináře, najímali jsme právě zahraniční profesory, takže to bylo, ten rozsah byl mnohem větší, když tady byly 2 spřátelené instituce, než když by zůstala jenom 1. Vy už jste to zmínil, že tady vyrostlo spousta špičkových ekonomů. Co je ještě důležitější, že ta jména vy jste poměrně násilně posílali do Ameriky, ať jedou, ať se naučí, a vy jste tam pro ně byli taková asi jako druhá rodina, jsem několikrát slyšel, a můžu zmínit ty jména, určitě na někoho jsem zapomněl, Singer, Kotrba, Jurajda, Minich a teď asi další bych mohl pokračovat, omlouvám se jim, že teď je nezmíním. Tak jak to fungovalo, jak to bylo? No, tak fungovalo, my jsme od samého počátku prostě chtěli, aby to pracoviště bylo úplně takové jako v Americe, a v Americe lidé chodí z jedné instituce na druhou. Já například nyní jsem na rok v Praze z Kolumbijské univerzity, mám sabatický rok, takže ten je určen na to, abych dělal výzkum někde jinde, načerpal nové myšlenky a tak dále. Takže to samé jsme vlastně dělali se studenty a mladými profesory tehdy tady, asistent profesory, že? Takže to bylo součástí vlastně toho modelu. A takže zahraniční profesoři přijížděli sem, naši studenti profesoři vyjížděli taky ven a bylo to vlastně celkově otevřené tak, aby to fungovalo obdobně jako jiné instituce, s tím, že jsme vlastně na ten mezinárodní aspekt dávali ještě větší důraz, protože to prostředí tady nebylo takové jako v Americe, kdy i ostatní obory působí stejně, nebo jsou ve stejném systému. Vy jste říkali nebylo, ono možná můžeme říct není, protože pořád jako české školství má své neduhy. Čím vy jste to vlastně zlomili, už chápu prostě tu úzkou návaznost vlastně na Ameriku a na vaše kolegy. Je to třeba i tou strukturou, že máte, jestli se nepletu a říkám to dobře, Executive and Supervisory Committee, kde jestli se opět nepletu, tak jako je spousta nobelistů nebo jmén, který mám pocit, že jsou nositelé Nobelových cen, tak tohle to dělá, že opravdu na té nejvyšší úrovni máte tu špičku, takže nemůžete klesat níže. Takže je to přesně ten dozorčí a výkonný výbor, výkonný a dozorčí výbor, Executive Supervisory Committee, opravdu určuje tu kvalitu a také zajišťuje, že je dodržená. Takže se vlastně kdykoliv bychom se nějakým způsobem měli odchýlit od toho amerického modelu, tak tento výbor to zatrhne a zajistí, že ne. Takže jenom v případě, kdy český zákon něco nepovoluje, tak se snažíme udělat něco, co jako se podobá tomu americkému, není to úplně ten americký systém, ale jinak jedeme velice tvrdě. I právě v tom, co vyžadujeme od studentů, co vyžadujeme od asistent profesorů, docentů a profesorů, tu výkonnost a publikaci ve špičkových ekonomických časopisech. Takže to bylo jako to určitě to nejdůležitější, že to pořád držíme jako na tomto systému. Vlastně za těch 30 let jste sem dovezli skvělá jména, která teda primárně tady pak učila nebo měli nějaké přednášky. Já jsem na tom viděl jako novinář, pamatuju si na rozhovor s Christopherem Simsem, kdy jsem propotil košili, aby jako nepoznal z těch otázek, o kolik stupňů vědomostně jsem pod ním. Nakonec se nám to nějak podařilo. Zkuste zmínit ještě nějaká jména, na které jste opravdu hrdí, ať už jsou to nobelisté nebo nejsou nobelisté, které jste vy se svým týmem CERGE sem dovezl a skutečně tady byli studenti, kteří se od nich mohli učit a slyšet na vlastní uši. No tak můj poradce, který, když jsem já dělal disertační práci, Orley Ashenfelter z Princetonu, byl velice důležitý a stále ještě je v americké foundation, kterou máme nadaci v Americe, která nese jméno CERGE-EI. A pak tam byl Richard Quandt, který už skončil na Princetonu, ale působil v Melonově nadaci a ti byli první, kteří nám dali velký grant, na základě kterého jsme získávali další granty. Takže to byli významní ekonomové, kteří mě učili
a zároveň tady by jako působili. No a pak už jste jmenoval vy několik jmén. Jan Kmenta tady byl, který, jak jsem říkal, je výborný. Christopher Sims stále ještě, bohužel teda nedávno měl velice špatnou nehodu, takže je teďka hodně nemocný, ale tak ten stále je v tom řídícím dozorčím výboru. Alan Kruger, který byl poradce prezidenta Obamy, profesor také z Princetonu. Henry Farber, další profesor z Princetonu. Philip Aghion, tady byl od samého počátku, a Gerard Roland. Philip Aghion, francouzský ekonom, který působil na Harvardu, teďka působí ve Francii. Gerard Roland, který byl profesorem a dokonce přednostou ekonomického departmentu na Berkeley, UC Berkeley. Takže lidi, kteří opravdu jsou z mnoha univerzit, špičkoví ekonomové a, jak říkáte, prostě buď měli Nobelovu cenu nebo jsou v té kategorii. A u nobelistů se v tuto chvíli zastavíme, protože těmito možná nejslavnějšími jmény ekonomického světa končíme první díl povídání s Janem Švejnarem o historii ekonomické vědy a v druhém dílu speciálního Idea Talku se zaměříme na současné výzvy pro Českou republiku. Díky za rozhovor. Děkuji za pozvání.